Jan Klápště z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy se ve svém projektu věnoval archeologii přemyslovských Čech. V té části praktické jsme se snažili vyplnit některé mezery, které přitahovaly náš poznávací zájem. Velikánským tématem v podstatě od počátku archeologie u nás jsou hradiště. Hradiště raně středověka, opevněné areály, které jsou studovány přes 100 let. Další část jsou potom zaniklé vesnice, nebo vůbec vesnické prostředí středověké. To je velikánské téma, které má také tu tradici od konce 19. století u nás. A v současné době prožíváme takovou určitou obnovu tohoto zájmu. Výsledky české archeologie se profesoru Klápšťovi podařilo zpřístupnit široké mezinárodní vědecké obci, především díky dvěma ceněným publikacím vydaným v prestižních nakladatelstvích. Velikánská část, možná větší část medivistů, kteří se zabývají Evropou, je v Americe a v Kanadě. Ono to může působit překvapivě, ale to nás mate jenom ta geografická vzdálenost, ta časová a kulturní vzdálenost je úplně stejná. Zájem zprvu tedy nakladatelství, nebo lidí z nakladatelství Brill se obrátil k té knížce, která vyšla nejprve česky a která byla potom i v rámci tohoto projektu přepracována a vyšla v druhém vydání. Zhruba v té době mě kontaktovali od Brillu, abych tedy zkusil připravit tu verzi anglickou. V rámci terénních prací využívali vědci různé poznávací přístupy. Realizovali vykopávky, ale pracovali i s neinvazivními a nedestruktivními metodami, které nezasahují do terénních situací, ale studují pouze povrchové relikty. Každého napadne, že archeologie zachází s artefakty, ale ona úplně stejnou měrou zachází s ekofakty, to znamená prostě s pozůstatky rostlin a kostí a tak dále. Přirozeně ty přístupy nejde stavět proti sobě, ty se jaksi doplňují, spojují a velice efektivně, protože každý ten přístup má svoje velké výhody a velké nevýhody. A tohle je co? No to je počátek ty takzvané šedý řady, ten materiál je úplně jiný. Jan Klápště kolem sebe úspěšně formuje skupinu mladých badatelů. Dva z nich také vedli terénní výzkumy v zajímavých lokalitách nedaleko Prahy. Tak nacházíme se na lokalitě Královice, což je raně středověké hradiště, které vzniká někdy v první polovině 10. století za panování prvních Přemyslovců. Jsme asi nějakých 16 km vzdušnou čarou od Pražského hradu, který už vlastně v téhleté době představoval hlavní rezidenční centrum toho vznikajícího českého knížectví. A smyslem tohle hradiště byla pravděpodobně kontrola nějaké dálkové komunikace, která směřovala směrem ku Praze. Hradiště se rozkládalo na zhruba 7,5 hektarech. Pro srovnání, velikost Pražského hradu v raném středověku činila asi něco kolem 4 nebo 5 hektarů. Bylo vybudováno na rozsáhlé ostrožně, která je vymodelovaná tokem Rokytky, potoka Pražského. A bylo třeba chránit především přístupové cesty tady k tomu hradišti, což tedy provedli tím, že vystavili dvě linie, velice dlouhé linie opevnění, které bylo vysoké nejméně 3,5 metru. Ten materiál, jak jsme zjistili na výstavbu té hradby, tak byl dovážen opravdu z velké vzdálenosti, asi 10 kilometrů. Ta délka toho opevnění činí dohromady asi něco okolo nějakých 1200 metrů. Takže to bylo obrovské množství kubatura kamene a do stavby toho hradiště tak musela být zapojeno velké množství lidí prostě z venkovského zázemí tady toho hradiště. V téhle té části, tady to, co tady vidíte, tak tam jsme měli velké štěstí, protože několik z těch dřev té konstrukce tam zůstalo zachováno. A v současné době je možné na základě takzvané dendrochronologie, to znamená datování dřeva prostřednictvím letokruhu, je možné vlastně provést úplně přesné datování toho, kdy ta hradba byla vystavěna. Takže my víme na základě analýzy, která tady byla provedena přírodovědci, že k výstavbě toho došlo někdy po roce 918, to znamená historicky vzato se pohybujeme za vlády buď to teda asi svatého Václava, anebo Boleslava I. Archeologové na místě neprováděli pouze archeologické výkopy, místní pole umožnilo i povrchový sběr keramiky. Na místě jsme i při našem natáčení náhodně nalezli střep z doby svatého Václava. Hlavním cílem tady téhleté dost teda nevděčné a dlouhodobé činnosti, tak je především to poznat, do jaké míry ta lokalita byla osídlena, jaká byla struktura toho osídlení, to znamená, kde se asi koncentrovala ta místa, kde ty lidé sídlili. A současně na základě teda naší znalosti té keramiky dnes, tak můžeme tu keramiku datovat. V
Kosmově kronice z počátku 12. století už není o královicích žádná zmínka. Zřejmě to souvisí s tím, že jejich význam velice rychle upadl poté, co Přemyslovci ovládli celé Čechy a nebylo už tedy nutné věnovat energii vnitřnímu opevňování. Další lokalitu archeologického výzkumu jsme našli v Klánovickém lese. Nacházela se zde vrcholně středověká vesnice, nazvaná Hol. Je to tedy unikátní areál, pokud jde o rozlohu, o typ zachovalých památek. Vlastně kompletní středověká ves, kterou můžeme dnes procházet jako v minulosti. Nyní stojíme na jedné z usedlostí, které se zde dochovala. Je to usedlost sociálně výjimečná, pravděpodobně Richta. Jsme uprostřed severní řady vsi na takovém nejvyšším místě v rámci tohoto areálu. Richta je situována na největší parcele. Je tady také hmotově nejvýraznější zástavba. Ta parcela je ohromná, končí až 60 metrů tamhle východním směrem. To, že se pozůstatky staveb uprostřed Klánovického lesa dochovaly, je dáno stavebním materiálem. Obytné domy, hospodářské stavby i ohradní zdi byly stavěny z kamene. Další usedlosti tak se rozkládaly od Richty na východ i na západ a potom další usedlosti v protější řadě za potokem. Ves je dlouhá 400 metrů, skládá se ze dvou řad usedlostí. Ty dvě řady jsou od sebe odděleny asi 100-metrovou návsí. Tato geometricky pozoruhodně pravidelná ves vznikla nedlouho před polovinou 14. století v době začínajícího stavebního rozmachu lucemburské Prahy. Na základě studia písemných pramenů známe i jejího zakladatele. Byli to pražští patriciové z rodu Rokycanských, tedy jeden z nejvýznamnějších pražských rodů, který se snažil chovat ekonomicky, sociálně jako šlechta. Takže ty majetky, které měl, tak mu sloužily nejenom k ekonomickému zisku, ale i svým způsobem k sociální reprezentaci. Jednou z věcí, kterou se tento patricijský rod přibližoval šlechtě, tak byla i kolonizace, zakládání vsí. Areál Hol, který do té doby byl využíván okolními vesnicemi pravděpodobně k pastvě nebo jinak byl extenzivně využíván, tak kolonizovali a založili zde vesnici. Po dvou či třech generacích byla vesnice opuštěna. Lidé odtud odešli snad kvůli minerálně vyčerpané půdě, ekonomické krizi i husitským válkám. Po zániku osídlení se na místo vrátil les, který pozůstatky jednotlivých usedlostí pro oko náhodného chodce ukryl, pro archeologa konzervoval do podoby jedinečného historického pramene. Bez znalostí některých kapitol, některých otázek z minulosti této země, z jejich dějin a z dějin Evropy, nejsme schopni pochopit svět, v kterém se pohybujeme. To poznávání minulosti je zrcadlo nás samotných. Poznáváme otázky, které nás zajímají a odpovědi, ať chceme nebo nechceme, modelujeme podle našich představ, ale prostě s námi, s lidmi, ještě teda v českých zemích a ještě v Evropě, to asi půjde na věky věků.